Všem sledujícím talk show Vítka Martince přejeme příjemnou zábavu. Smích a pozitivní přístup je v této době nedílnou součástí nás všech a i my chceme všem našim klientům vytvářet úsměv na tváři. Jsme realitní tým z Hradce Králové a jsme tu pro vás. Přemýšlel jsem, jaký si chystat úvod. Tady asi není potřeba žádný úvod si chystat, tohle je prostě sen pro každého moderátora. Dámy a pánové, přichází pan Petr Nárožný. Dobrý den. Tak. Dobrý večer. Neutuchající potlesk, to je nejkrásnější přivítání u diváků. Tak vůbec sedej, pojďme. Na začátek, Petře, jak vás mám oslovovat? Petře je v pořádku? Nebo si trváte na pane inženýre? Nebo pane stavební inženýre? Je to zvláštní, že jo? Byl by krásný v roli krále Rýra inženýr Petr Nároš. To je přece blbost. To je představa, že inženýr klepe na dveře vinohradského divadla a říká, já bych chtěl u vás hrát. A oni řeknou, a vy za někým jdete? Ne, já jsem inženýr Nárožný, dělám ve sdružení Velkový krmen v oborové projekci, ale víte, jsem duší spíš herec, ale bych si to u vás zkusil. Já tu spoustu známých, pana Andlíka, pana Bláhu, paní Janžurovou, to jsou všechno kamarádi. On mi řekl, no a kde jste hrál předtím? V Brně? V Ostravě? Odkud přicházíte? Já bych řekl, no Sopletalové ulice. Já jsem chtěl být vždycky lékařem. Lékař. A dělal jsem proto všechno možné. Já jsem byl hvězda v biologii na gymnáziu. Kupoval jsem si učebnice pro ošetřovatelky, protože tam byly latinský výrazy. A já jsem si vypisoval, abych měl takový náskok, až přijdu na tu medicínu do prvního ročníku, abych znal latinsky ventrikulografie, co to je. Řezky bala je tvrdá, kusovitá stolice. To si třeba pamatuju do dneška, že jo. Užitečný mi to není, ale pamatuju si to. Pak jsem jednoho dne přišel za panem inženýrem Úblem, což byl můj šéf. Měl jsem asi 2 měsíce pod promoci a řekl jsem, že odcházím. A inženýr Úbl, starý komunista, který ale měl rád Baťu, takže to byl divný komunista, pověděl, hele, ty odcházíš opravdu? Je ti tady špatně jako v podniku? Blbej plat? No, jsem řekl, ne, já jsem slušně zaplacený, ale já odcházím. A on pověděl, a kam? A teď čeká, že vybalím něco jako nějaký super savarský podnik, že půjdu do hutního projektu, kde byla hodně statika a tam byli elitní statici a že budu tam, nebo tak. Já jsem řekl, ne. A on říká, no tak mě to prozrad, kam jdeš? Já povím, no, já budu konferenciér. A on říká, konferenciér? A čeho nebo kde? Nějakým nočním podnikem. Já říkám, ne, to není noční podnik. To je vokálně instrumentální skupina Herangers. To bylo pro inženýra Ubla silný kafe. Pověděl, kdo to je, co to je. Já říkám, to jsou 20letí kluci. Některý jsou hezky, ale hlavně mají krásný vokál, 4 hlas. A jsou strašně, jako jdou nahoru, velká popularita, nemají konferenci. Po 6 letech jsem dostal nabídku do Semaforu. Do Semaforu. Už jdete do Semaforu, Petře? No. Dobře. Šimek se šel na mě tajně podívat. Na to jsem se chtěl právě ptát, jak... Protože já můžu do toho vstoupit taky. Já vím, že Šimek se Sobotou už spolu tenkrát vystupovali, že jo? To byla dvojice. A... Proč vůbec jako přišel? Napsali představení, které se jmenovalo, měl to pyšný název, 3. nejlepší představení na světě, aneb zázrak.
pyšný název na to, že spolu ty kluci dělali poprvé, protože Slávek byl stejně samotný, jako byl samotný Jirka Suchý, protože vlastně ve velmi krátké době jim umřeli partneři. Odešel Jiří Šlitr, odešel Jirka Grossman a oni uměli dělat ve dvojici. Neuměli dělat jako sami, to se jim nechtělo. Pak se to naučil Jiří Suchý a pokorně se stejně vrátil k Jitce Molavcové, vyzkoušel celou řadu partnerů, ale to samé udělal Slávek Šímek a zjistil, že existuje nějaký Luděk Sobota, který hraje v Liberecký Ypsilonce. Myslel si, že je to Liberečák, on to byl Pražák, upodivuje Luděk Sobota. Napsali spolu tuto hru. Napsali tam nepatrnou maličkou roli takového vzteklého blbce, organizátora, který zničí úplně to představení svou agilitou. No a neměli ho. Normálně počítali, že by to hrál jeden pán, který v semaforu byl dlouho, ale jeho maléry lidově průsely už byly veliké, v té době vyhodili ho z divadla a neměli tuhle figuru a scháněli ho. Kdo by vypadal divně a kdo by s úspěchem mohl hrát takového agresivního blbce, takového toho organizátora komunistického, vrátnýho, znáte je, jo? Kam jdete, tam nechoďte, to já vám musím, buďte sem, vraťte se, ten kabát si nevěžte tamhle, pověžte si ho tam, tam vám to vezmou, já to nehlídám, jo. Tyhle ty hovada, na který narážíte v životě všude, kde se na vás můžou, na pasovce a na letišti, a co všude. Lidi nemají rádi, to znamená, že se to krásně hraje. Je to vaše osobní pomsta těmhle volům. No, tak jsem si tu osobní pomstu začal užívat a začal jsem s nima zkoušet. A režisér Roha říkal, pane Nárožný, ale vy jste konferenciér u Rangers. Já říkám, ano, a 12krát v měsíci, taky někdy 15krát hrajeme. Já nebudu moc hrát tady furt. On říkal, ne, já si jim ani nepočítám, samozřejmě, když jste jaký nováček a divadlo jste vlastně nehrál a tohle, to jste tady s kamarádcí Bobek, jste spolu byli v práci, tak vás doporučil, Šimkovi jste se líbili jako konferenci a tohle je přece jenom takový, není to divadlo, říkal Roháč, je to kabaret, ale musíte tady něco předvést, musíte pustit šťávu, jak se říká. Já jsem se snažil hodně moc a najednou jsem zjistil, že režisér Roháčky mě zahořel takovou láskou, protože mi dával čím dál větší objem, co jsem si tam vymyslel a tak dále, tak kluci ten můj part moc nepropracovali. A dal jsem si na tom záležet a kdykoliv jsem přišel, já bych tam řekl ještě, pane režisére, myslíte, že by to bylo dobrý. Předvěte to, nemluvte o tom, předvěte. No dobrý, pište to tam bude. A taky to nakynula ta role a já jsem najednou byl takovej, neříkám rovnocenej partner klukům, ale nebyl jsem tam zbytečně. Kdybych to chtěl analyzovat, tak bych vám mohl prozradit jednu věc, ale možná, že to víte. Humor, který se dělá, nebo který se pokouší lidi, tak se dělá nejlíp ve dvojici. To je zajímavý. Kdybyste si vzpomínali zpátky, tak vždycky takový byly to dvojice. Bohdalová, Dvořák, tenhle ten s tím letím, Šimek se Sobotou, tenhle ten Suchý, Molavcová. Proč? No je to jednoduchý. Odpověď je jednoduchá. Neotravuje vás to? Jestli jsem trošku takový didaktický, tak nebo se bojíte, že neřeknu ani nějaký fór, že jste si těšili, že se ani vychechtáte a že je čemu, že jo. Teď jste unikli ty, jestli jste se vrátili z Prahy z demonstraci proti bídě a koupili si drahou stupenku sem, no, tak nejste tak bědný úplně. No. Proč jsou ty dvojice? Je založený na starým klaunským principu. Ta dvojice. Jeden je chytrý, druhý je blbý. Je to pan ředitel a klaun. A často se to převrací. To je ten šprungret, to je ten odpalovací mustek tohoto humoru.
ukáže si, že ten blbej převeze toho chytrýho, nakonec na ředitele vystříkne z hadice mlíko, nebo já nevím co. A furt se to převrací takhle. Chvíli je ten hloupej, pak je tedle a tak dále. A v zásadě je to pan šéf, pan šéditel a klaun. Trojici dělat, neznám žádnou trojici, byla jedna filmová, vynikající americká, bratři Marxové, ale to je hodně stará historie z filmu, což byli vynikající komici, hudební klauni, dělali spolu ve třech, ale to bylo trošku něco jiného. Na jeviště to nikdy nebylo. Jaký má být ten třetí, se ptám. Položme si tuhle otázku. Má vypadat hloupějc na jeviště než Luděk Sobota? To je těžký. To není legrace. Má být protivný a zapruzený, jako byl Šimek, takový princip jako protivního pedagoga? To budete konkurovat Šimkovi a taky to není ono. Tak jaký by měl být? Tak tohle to jsem vymýšlel a napadlo mě, že tenhle ten organizátor, tenhle ten vzteklej blbec, že to je vlastně jediný výklus, jak se v té trojici nějak prosadit. Tak jsem byl divokej, vzteklej, šlapal jsem si na jazyk a strávil jsem semafor 8 sezón. 8 sezón, odešel jsem od Rangers, aby jsem 8 let v semaforu. V oficiálním životopise, tam kde na Wikipedii, nebo co je napsáno, také jsem mihl divadlem semafor. Tak vidíte, párkrát si člověk mihne, je v penzi, že jo? No, tak no. Jsem se mihl divadlem ano, semafor. To doslova. No. Petře, vy jste říkal, že se možná někdo přišel se pobavit, tak já o vás vím, shodou okolností, myslím si, že mi to říkal ten pan Vetchý, tehdy, že jste výborný vypravěč vtipů. Vtipy. Vtipy jsem vykládal. Musel jsem je vykládat, protože ten důvod byl jednoznačný, že jo? Konferenciér musí být připravený na všechny okolnosti. Musí mít vtipy krátké, kratunké, musí mít vtipy takový střední a musí mít vtipy takzvané, jak těstovina, dlouhá. Když Honzovi Vančurovi praskla struna na 12 strunové kytaře, nebo když praskly, nedej bože, dvě, tak to musel vyměnit, tak kluci nemohli hrát. To byla moje chvíle, kdy jsem tam se přijít a něco těm lidem říkat. Já začnu historii a řeknu vám hezký protektorátní fór. I protektorát se dovedl bavit. Představte si, že v Berlíně bylo leta letoucí velice úspěšné rybárna. Prodej ryb, živých, marinovaných, uzených a tak dále, která skvěle fungovala. A ten majitel tam měl neustále veliký plakát ve výloze, kde bylo napsáno: u nás je každý hering tak tlustý jako Göring. To mělo veliký úspěch, byla to dobrá reklama, tak tam lidi hodně chodili. No jo, ale přijde 33. rok, 30. březen, a kdo zná trochu historii, přišel Hitler a sranda skončila. Göring byl říšský maršál, ministr letectví, takže dělat si nějakou srandu z toho, že je tlustý, takže ho okamžitě zašili. Kvůli té reklamě dostal rok, za rok ho pustili, byl trošku pohublej, ale hned druhý den ten kšeft otevřel a už tam zas byla ta reklama, akorát tam bylo napsáno: u nás je každý hering tak tlustý jako loni. No. Policajský vtipy jsou vděčný téma. No, Petře, chtěl jsem se zeptat, to jsem slyšel v nějakém rozhovoru, že lidi, když vás často potkávají na ulici, tak jejich častá reakce je, že si myslí, že jste jako nižší, že jste jako prcek. To je zajímavé. Že jo? To je zajímavé. Já jsem opravdu zavedený, že mám takových 168, možná 170 maximálně. Já jsem byl nejdelší z kluku, já jsem byl delší než Šímek a delší než Sobota. Ale přitom nevím, jestli jsem hrál na hrbeně nebo vohnutý, nevím.
A nikdy jsem nebyl strašně tlustý, takže spíš jsem asi... Ale kdykoliv vám mohu říct, když mě někdo viděl, kdo mě takzvaně měl rád, trafikantka v Třeboně, řeknu příklad, tak ta spráskla ruce, řekla, ježiš, vy jste vlastně dlouhej. Já říkám, nejsem moc dlouhej. Dlouhej jsem byl v našem ročníku tenkrát, dneska jsou holky o hlavu delší než já. Jsem jel s basketbalistkama v autobuse pražským a řeknu vám, je to nezvyk, hrozný. Já jsem stál a držel jsem se ty tyče a ty holky měly tady hlavy a bavili se nade mnou. A to je tak... To je tak nepříjemný pocit. Byli jsme s Jirkou Zahajským v Brně na Zeleném trhu a já jsem milovník česneku. A tam měli nádherný česnek a chtěli jsme si ho koupit. A tam byla prodavačka ve stánku a povídala, takhle do mě zapíchla prst a říkala, vy jste pan Nárožný, že jo? Poznám podle hlasu, jak jste řekl česnek a vy to nějak tak houpete tím hlasem, že jste Nárožný. Já říkám, ano, jsem to já. Mám se přiznat? Ona říká, ne, já jsem ráda, že vás... Táto, vylez! Tam vylez, tak vylez křet. V rozpělém věku a má pár. A ty si říkal, že je o hlavu menší. No. Nevím, čím to je. No. Možná, že bych měl dočuknout ještě jednu věc. Povídejte. Jako to s tím povoláním. Jak člověk je blbej vlastně a jak špatně odhaduje své možnosti, přestože se o to zajímá. Já jsem chtěl být doktorem, to jsem tady několikrát řekl. My jsme měli známého, zemřel teďka 12. prosince, vynikající český chirurg a muž, který s docentem, dneska profesorem Špičákem, který byl často v televizi, tíhle dva tady zavedli transplantaci jater a udělali první operace vůbec v IKEMu. Tehdy byl pan profesor Ryska odborným asistentem ve Vinohradské nemocnici, ještě nebyl ani docentem. Když jsem měl odcházet z nemocnice, tak mě řekl, neděláte si panáka, jste tu autem? Já říkám, no panáka bych si dal, si máte dobrou slivovici, tak pojďte ke mně. Tak jsme šli do jeho primářské místnosti, sedli jsme si, on nám nalil pořádnýho panáka, řekl bych. Dali jsme si ho panáka. Pane Nárožný, on takhle mluvil. Pane Nárožný, hejte se, proč se chtěl být doktorem, jo? Říkám, no, se někde napsal nebo v nějakém rozhovoru jste to. Já říkám, no, chtěl jsem, strašně jsem potom toužil. A on mě lákal do pasti. Povídá, no helejte se, když se kluk rozhodne pro medicínu, tak vždycky chce dělat velkou medicínu, že jo? Ne malou, ne nos, uši a kůže a oči. Řezat, že jo? Pám, no jasně. Jsem na gimplu pitval myši a prostě to. No jo. Takže buď to ortopedie, že? Tesaři lidského těla, pila, kladiva, sekery. To jsou ortopedi. No a pak jsou chirurgové, to jsou ty fajnosti. Já se vás zeptám na jednu věc. Jak jste šikovný na ruce? A teď jsem musel s pravdou ven a říkám panu profesoru Ryskovi, no, pane profesore, jak jsem šikovný na ruce, já to řeknu ve zkratce, když přibiju obraz doma, musí přijít zedník. Vypadne metr vomítky, žena nešťastná a tak dále. Strýc před svatbou mi říkal, hele, buď doma kopyto. Od samého začátku. Nepředváděj se, že všechno umíš. Když to umíš, budeš to dělat. Když ženská chce se vyvlíknout ze svých povinností, tak vyleze na okno, odšoupne si takhle židli, spadne dolů, je tu jeden pád a v okna se dávají mejt. To je Aneška, ona se málem zabila.
když veme pánskou košeli, což je maturita žehlení, a zmrší, že se musí vyhodit ta košele, už nežehlí, dávají se žehly. To platí. Běda, když žena všechno umí, tak to všechno dělá. On říkal, musíš jít na to obráceně. Nesmíš se vzpírat. To nemají ženský rádi. Musíš se do toho vrhnout a doslova to skurvit. To je ideální. Zhasne světlo, jdu na to. Šroubová prd a už nesvítí ulice. Až se to stane příště a začne vstávat. Ne, ty seď, ty seď, ty seď. Zazvoníme u Čermáku naproti, oni to opraví. Ježišmarja, ty ne, ne, udělej si kafe, prosím tě. Je to pravda, že jo? A profesor Liška mi se rozpovídal a povídal mi, já vám řeknu, že můžete děkovat Bohu, že jste chtěl té komedii a že jste se nepustil do té medicíny. Vy byste to totiž z vaší pílí a z vaší zarputilosti asi vyštudoval a pak už byste byl jenom celý život nešťastný. Chirurgie, milý pane nárožný, v ruku. Hlava musí být taky, samozřejmě. Ale já vám řeknu, že po těch letech, co operuju, bych řekl, že z dobrý švadleny, která má štych jako štych, je pečlivá, nespěchá, ale když na něco už je, když to zaobroubí, tak je to opravdu vypracovaný. Štý bych možná udělal dobrýho chirurga. Vrátil bych se k té audioknížce, jestli můžu. Vrátím se k té. No, jsem tak uvažoval, jsem říkal, Hergot Petřelík, po tobě vlastně zůstane to, co si natočil, což je asi pravda, a já si myslím, že jediné, co zůstane, možná Machše Bestovou, no. Nevím. Pak mě jeden kolega, s kterým jsem kdysi natočil pár pohádek na desky, tak říkal, hele Petře, nechtěl by to dát na CDčko? Já pan, když to budu vyprávět já, tak jo. On říkal, jo, ty máš zvláštní charakteristický hlas, kdybys to natočil, nějaké povídání o sobě, nemusí to být jenom sranda, může to být o životě, tohleto. A natočil jsem takový dvoj CDčko, to znamená, jsou tam dvě CD desky, stojí to 300 korun. A mám to tady v krabici. V jedný, je jich tam 40. Když se prodá 6, budu rád. A je mi to jedno, protože říkám, někdy to rozdáváme jako vizitky, to se mi v Hradci nechce. Jo, tak to děkujem teda. Třeba někam mezi 50 let jsem to nikdy ani neskusil, protože to jsou Jihočeši, Skotové vyhnaní ze Skotska pro šetrnost. Takže po představení, až budete odcházet, ano, po besedě, tady bude dáme to dostupný, sem stůl, tady jsme říkali, kdyby si to někdo chtěl koupit, tak bude mít drobný, tak mu to rád prodám. Když ano, si nekoupí nikdo nic, bude to hezká vzpomínka na Hradec. Pardon, vy tady stojíte s květinou, vy chcete popřát teď už Petrovi? Jo? Chcete teď? Já špatně slyším. Je tady paní a chce vám popsat, Petře. Tak ano, pojďte, pojďte. Jako nečekal jsem opatrně po těch skutcích. Ano, zatleskejte, prosím, paní jde psát. Jako... Ježišmarja. Děkuju moc. Ty polochu, Akiny. No. Mám mě hodně zdravíčka. Děkuju moc. Ježiš, tak krásná kytina. Pozor tady na to. Pozor, opatrně, já vám pomůžu. Děkuju moc. Tak, děkujeme vám moc krát. Takže děkuju za krásnou kytici, kterou jsem dostal. Nebudeme říkat ten věk, Petře. Já vám řeknu něco k té hluchotě. To je možná lepší, no. V podstatě vás to čeká skoro všechny. Vysvětlili mi ušaři,
mě vysvětlili, proč tomu tak je. Oni říkali, to je takový malej umyl přírody, pane nárožný. Sluchový nerv je někde tady vzadu. Celý zadní krk je inoperatibilní terén. Tam se neoperuje. Když vám dělá něco na páteři, tady nahoře, tak se tam leze krkem. Semhle žádný chirurg neřízne. Tam jsou obrovský pletence nervů a tohle, to tam by nadělali paseku. Tam se nesmí řezat. A ten sluchový nerv je vyživovaný bohužel jednou cévičkou. A jak se starý, a čtete hodně a sedíte a v posteli máte vypáčenou hlavu pod polštářkem a jezdíte na zájezdě a padne vám hlava a tak dále. A hlavně se starý a ty svaly se taky smršťují, cukávají. Oni utlačují tu cévičku a ten sluchový nerv je špatně vyživovaný. To je celý tajemství stařeckého choty většinou. Tím se vlastně nedá moc dělat. Jak už budete hodně kroutit hlavou, nezlepší se to. No. Takže moc vás nepotěším. Naštěstí jsou naslouchátka, naštěstí jsou různá zařízení k televizi, že ten druhý si může se řídit televizi podle sebe, moje manželka, tak dále. Komplikaci to přináší v komunikaci s lidmi. Je to jediná choroba, tvrdím já, kterou rozpálíte do běla kohokoliv, kdo neví, že jste takzvaně nahluchli. Protože je tu jediná, slyšeli jste nebo zažili byste, že slepec, který s bílou holí se někde motá po Václaváku, chudák, potřebuje zahnout do Krakovské ulice, je bezradný trošku, že by mu někdo vynadal? Že by mu řekl, co ty s tou bílou si motáš, čověče? No prči, tak se podívej na ulici, to má, máš názvy ulic a tak. Nikdo. Pokud to není nějaký asociál nebo patologický člověk, tak přece ho každý respektuje. To člověk, který nemá zrak, možná se stal tomu pánovi nebo té dámě nejhorší věc na světě. Nebudu se mu smát, nebudu na ně zván. Když jste nahluchli a řeknete někomu, ženě vlastní, někomu z rodiny, po šestý, když on vám něco říká, mu řeknete, co to? Tak bouchne do stolu a zařve. A teď už záleží na míře jeho naštvání. Bo prdele, ty jsi snad hluchej. A do toho vy mu tichým katolickým hlasem řeknete ano. Já svou ženu, protože mě to trápí notnou řadu let, ta slabá, ušaři jsou hákliví, nesmí se říkat, že jste hluchej. Ježišmarja, to by vám dali. On řekl, to si nedovedete představit, pane nároveň. Neříkejte hluchej, nevíte, co je to hluchota. To neslyšíte nic. Vůbec nic. Víte, to jste jako pod skleněným poklopem a tam sakle baví lidi a vy neslyšíte nic. To je hluchota, je to strašná věc. To jste odizolovaný od světa. To, že blbě slyšíš, to no, ve vašem věku 90% populace. Co to? Já jsem se svou ženu marně chtěl naučit, aby se mnou, abych nemusel tohleto, co to? Používat. Nejde to. Nejde. Žena mě má ráda, je hodná, laskavá, pilná, pracovitá. Má svůj půvab, ale tohle nezvládla. Nikdy. Nikdy. Já říkám, paní profesorka Vidrová, která dělá ouška, tady si mě něco říká, tak si mě posadí takhle proti sobě a řekne, pane nárožný, zítra přijdete sem v 8 a mluví se mnou takhle. Rozumím jí každý slovo. Ty se mnou mluvíš způsobem, to se musí snad předehrát. Já sedím na židli, žena je tamhle. Tady se postaví a řekne, jo, Petře, prosím tě, chtěla jsem ti říct,
Zítra přijede pán, tady je skříň s prádlem, a bude něco a tak dále, a tak dále, a tak dále. Co tomu říkáš? Ta důležitá poslední věta, když dojde zase sem, říká, co tomu říkáš? Já říkám, já nevím vůbec o čem. Vůbec. Říkám, musíš mluvit ke mně. Když se otočíš takhle o 90 stupňů, už je to špatný. A když mi to říkáš zádama a současně čicháš k pánvi, tak to slyší pánev, ale ne já. Ale je to jediná choroba, kde vám každej vynadá. Každej vynadá. A do toho, když mu tiše odpovíte, prostě jako já opravdu jsem hluch. Juš, promiň, kamarád. No, ne, to je dobrý. A za chvíli je to zase. Co to? Co jsi to povídal? Aha, no, to... No jo. No, Petře, soucítím s váma. Jako nechci se mi to vůbec přerušovat, tohleto. Soucítím s váma a musím říct, že slyšíte dobře ještě pořád. Jsou herci, kteří mají potíže z paměti a tak. To vy nemáte? Nejhorší je představování v ruských komediích. Když tam máte přijít do velké společnosti v ruský nějaký hře a máte se představit. Anton Antonič Skvozník Dmuchanovský. Tam je práce, že jo. Znáte ten fór, on se dneska vyká jako fór, ale to se stalo mnoha hercům, že těsně předtím, když tam vylezli nebo udělali ten první krok do té studené vody na tom jevišti a teď měl přijít, sundal klobouk a teď je to v Rusku, takže všechno velký gesta, že teď se takhle chce představit, teď neví, tak se odná u vaničku. Jak se jmenuju? Josef Pecháček. Jak se jmenuju? Josef Pecháček. Tak to se vyká jako for. Nevím, jestli to byla pravda. Jasně, jasně. No, Petře, ještě když jsme mluvili o té knížce, nebo audio knížce, tak my jsme se domluvali dopředu, že je tam dobrá historka o tom, jak jste šel na pivo a potkali vás tam ty dva manžele. Jo, je tam jedna historka taková, která se stala mně. Tam, co tam je, to se stalo mně. A nebo jsou to moje úvahy nad věcmi, kdy malíři malují anatomie vernisáže s prostou pohádku tam mám, kterou jsem napsal před 35 lety. Strašně jsem váhal, jestli ji tam mám dát, protože jsem říkal, ježišmarja, koupí si to inženýrka z Jičína, nebo profesorka nějaká, nebo učitelka. A už vidím ten dopis, já vás měla tak ráda. Ale od té doby, co jste napsal něco tak ohavného a sprostého, jako je vaše pohádka Jinček, Mařenka, prdel a hovno, komunisti hlídali opravdu zoufale, v televizi zejména teda, v televizi zejména. Divadle ještě leco prošlo, ale kdybych lidem vykládal jako jenom, co já jsem zažil, to kdyby to takový menšík se Slovákem, s Jiřinou Bohdalou, kdyby napsali jenom, co se muselo dodatečně škrtnout, nebo co se muselo vystřínout, aby to tam pro Bůh nebylo. No. My jsme točili jednu komedii, která se jmenovala, nevím jak, ale fakt je, že jsem hrál partnera, to vím, Jarce Krčmerový, kterou mám strašně rád, je to vynikající česká komediální herečka, která těch komediálních příležitostí dostala strašně málo. Výborná herečka komediální. Včerty nejsou žerty, si zahrála takovou zlou, ale to není její pravá parketa. Její pravá parketa by byl humor, který umí skvěle. Nedostávala ty příležitosti. Ta hrála moji manželku a dojde ke kstu. Ku podivu v té komedii v hlubokém komunismu, když se to točilo, tak byl křest toho děťátka. A tam stála fronta asi 6 ženských chlapů, všechno takový mix.
s dárkama pro toho novokřtěňátko, který je pokřtěný a to tam nebylo samozřejmě ten křest, ale oslava novorozence a každý nese nějaký dárek. Já jsem měl medvěda, plyšáka, tašce a pán přede mnou, herec malých rolí z Národního divadla, nebudu ho jmenovat, stál ve frontě a otočil se a povídá, pane Nárožný, co vy máte za dárek? Já mám medvěda. Já mám nočník. Myslíte, že byste mi toho medvěda půjčil a já bych ho načpal do toho nočníku? To by byla legrace, ne? Já mám, no asi jo, no. Tak můžu si ho, prosím, tak on vzal medvěda a nacpal ho do nočníku. Zapomenul na to, že já nebudu mít dárek žádný. Kamera na nás. A postupovala ta řada. Načež on vytáhl toho medvěda nacpanýho tím zadkem plyšovým nočníku, nohy takhle ven. Vozvalo se od té kontrolní projekce, které jsou takhle stranou, aby nebyly v záběru. Režisér s kameramanem kouká, jak se, jestli tam není nějaká technická chyba. Tak se od té reži ozvalo vzteklý, mohutný stop. Stop! Co se stalo? Kdo to byl? To mikrofon se v těch amplionech. Kdo to byl? Kdo s tím přišel, s tímhle nápadem? Kdo to se mnou nekonzultoval? Co jste to tam udělali, pane Nárožný? Pane ten, kde... máte dárek? Já říkám, nemá, já jsem ho dal jemu. Ono... chtěl, že mi to tam nacpal, že to bude legrace. A teď poslouchejte. Vy jste se zbláznili, chlapi, za půl roku. Začíná olympiáda v Moskvě. Symbolem olympiády je medvěd. Petře, já vám do toho vstoupím. A víte, co uděláme? Vrátíme se ještě jednou k té audioknize. A já chci tu historku o tom pivu, jak vás tam našli ty manžele, ať taky uděláme trošku reklamu tomu, ať si to pak někdo koupí. To je krátké vyprávění. Zkoušeli jsme v divadle Semafor. Bylo to pravda už nějaká možná druhá, možná třetí komedie v Semaforu, kterou jsme zkoušeli s panem režisérem Roháčem. A byla polední pauza. Polední pauza, ta byla hodinu, aby jsme se nějak najedli, že se bude zkoušet možná do tří, možná do čtyř. Dobře. V půli Václaváku v dolní části byla, nebo ve prostřední části byla, vidíte, teď nevím, vyhlášená prostě pauker, tam byly, ale tohle není pauker, to je ten druhý, co pak měl i v Kanadě, tohle Vašata. Vašatovo takový bife. Už jsem párkrát byl taky v televizi se Šimkem, se Svotou, předtím z Rangers. Nebyl jsem už úplně neznámý v té Praze, ale žádná velká, jako znal, že by mě tolik lidí, jako nic. To opravdu nebylo. Až jsem si našel stůl, tenhle ten kruhovej, vyšší, kde nikdo nebyl. Položil jsem si tam pivo a už vidím, že kráčí ke mně venkovský pár na první pohled. Pán v takovém tom černém obleku, vzadu ten krk opálený, ty vrásky jako zákopy, že jo, bílá košile nepasující, kravata uvázaná. Říkal, Ježíš, venkov, který přijel na pohřeb někomu, nebo ta naleštěný boty, vedle něj paní napůl v kroji, napůl v takovém tom venkovským, ale jako nedělním do kostela, by se řeklo. Ona si nesla kafíčko a on si nes malý pivo s chlebíčkem. Přišli, tak na mě pokejvli hlavou a dali si to tam na ten stůl. Netrvalo to minutu a paní švenkla takhle očima nahoru na mě a udělala takhle. Já jsem říkal, Ježišmarja.
baba mě poznala. Nic. Znovu. Do dětka. Děda, mrtvý oči. Nic. Nereagoval. Co do mě rejpe a tak dále. A co to... No jo, ale paní to nedalo. Přichápla na plyn. A já věděl, co bude násil, to bych mohl už dopsat ten scénář. Řekla. Takhle do mě zapíchla ten prst a pověla, já jsem vás stejně poznala. Vy jste tutiž paná Ružný. Co máte v této situaci dělat? Máte zavrdět hlavou a říct to, co jsem řekl mockrát v životě a vyšlo mi to, jo, paní, ten je o půl metru menší. Ale ta podoba, i hlas máte jako on. Nechtělo se mi klamat. Tak jsem tak jako pokýv hlavou. Ona skočila na toho manžela, chytla ho za rukáv. Toho černýho saka od svatby do hrobu, jak se říká, začala s ním, ale nemilosrdně, protivným způsobem takhle čloumat a do toho dost nahlas křičela, táto, táto, to je pan Nárožný. Tohle to mě bohužel dostalo do situace, jsem říkal, musím nějak se, nemůžu tu stát jak socha, musím aspoň trochu zájem nebo vlídnost projevit, tak jsem udělal takový neumělej pokus o takový pukrle. Jo, jako ano, poznali jste mě, jsem to já, ale to nebylo řečený, udělal jsem prostě tohle, to takhle jako, no tak tady mě máte. A do toho ten děda na celý to bife zařval, no a co, mám se posrat? No, možná jsem byl taky v těch letech trošku naivní. Já si pamatuju, že jsem jednou byl u Vlády Svitáčka, dneska už skoro zapomenuté postavy, báječného člověka, skvělého znalce, který psal leta filmové kritiky, tím začínal a psali geniálně, platí do dneška. Měl filmové vidění, natočil jenom jednu věc, Konec Jasnovice, občas to chodí v televizi s Milošem Kopeckým, hlavní roli, takový středně dlouhý, sedmometrážní snímek a tak. A s tím já jsem měl jednou, to vám řekne, pětokrátky, zajímavý spor. Seděl jsem u něj, on mě udělal kafíčko, sám si dal panáčka, povídej. A vždycky zastavit se u Svitáčka, to byla 3-4hodinová debata o všem možným. A hodně jsem se taky od něj dozvěděl o tom světě, filmovým, divadelním a tak. A jeho názoru bylo třeba si vážit. A my jsme se dostali do těžkého sporu, spolu. Já jsem mu tvrdil ve své blbské naivitě mladého muže proti zkušenému mazákovi, který měl něco za sebou, že dobrý herec přece musí zahrát všechno. Všechno. A když neumí zahrát všechno, tak bohužel není dobrý herec. Svitáček se na mě tak krásně díval, jako na takového člověka, který by mě třeba začal říkat, jak se mají vychovávat děti, když jsou malí. A bylo mu 18. No. Pak mě, když jsem mě vyslyšel, já jsem to skončil takovým zoufalým výkřikem. Já třeba nikdy nebudu hrát komisaře Béma ve Fučíkovi. A ten Svitáček na mě kouká, říká, hele Petře, film je drahá věc. Možná, že by si ho mohl hrát toho komisaře Béma, ale když tam bude Ruda Hrušinský, tak ten bude myslet na to, co bude mít k večeři. A odehraje toho Béma, že to bude Bém. Ty se na tom nadřeš jako vůl. Nebude to úplně Bém.
A ještě režisér bude mít pocit, jestli mu to trošku zkazuje tím, jak mluvíš, jak vyslovuješ, jak vypadáš, že předtím šla nějaká komedie, z který tě lidi zná, ty najednou hraješ Béma, komisar, kterým se třese celý gestapo, já nevím co. Ale já jsem trval na svým a na to řekl Svitáček strašnou věc. Dostane do pasti, proto to celý vykládám. Povídá mi, hele, kolikrát jsi viděl Oldřicha Novýho na jevišti? Já pám, no, docela hodně, já jsem hodně chodil, prostě já jsem ho viděl v Karlíně mockrát. A filmy? A říkám, no ježišmarja, no tak nezapomenutelný Oldřich Nový. Já ho miloval, on hrál u nás v divadle taky s panem Homolou v jednu komedii, kterou napsal Landovský. Hodinový hotelier a byli dokonalí oba jako starý páni. A on říká, takže si myslíš, že Oldřich Nový je výborný, já říkám, skvělý. A umí zpívat, je to král operety. Říkám, tak. A teď vytáhl tu strašlivou zbraň, ten Svitáček. Tak. Tak si představ Oldřicha Novýho v partizánských šatech, má na hlavě ušanku, má samopal, leží na sněhu s ostatními partizány, postaví se a začne říkat tím svým hlasem, kde jsou Němci? Kde jsou? Já je všechny postřílím. Ano, já je postřílím. Ní to nejde. A vidíš, sám si si nasekal, tvrdil si, že musí u mě zahrát všechno. To blbo, je to o typech taky. Nemůže každý hrát všechno. I dobří herci. Je málo herců, který mají v obě složky, tu komediální, a lidi si pletou komiky s komediálním hercem. Tak kdybych měl tady vyučovat, tak bych vám ještě řekl, že komik je komik. Komik byl Felix Holzmann a geniální komik. Já vám řeknu, že znám jeho scénky snad všechny a mohl bych je s ním povídat. A když to hrál, já seděl takhle jako vy v hledišti, mě takhle tekly slzy a padal jsem ze židle. Přesto jsem to všechno znal. Všechno. To je komik. To je komik. Ten přijde, aby dělal srandu, on ji udělá a odejde. Určitě je komik Izer. A jestli někdo řekne, že je takový trošku hrubší a že je to celý takový někdy hodně takový chlupatý, já říkám výborně, tak vemte nějakého jemného komika a vemte ho na myslivecký ples a vemte ho, aby od jedné v noci do dvou ty lidi bavil. Uvidí. To tam rovnou můžete udělat večer francouzský poezie. Jo, než vás ty myslivci vystřílej. To nejde, to musí být jiný komu. Blížíme se k závěru, tak kdybyste někdo měl nějaký ten dotaz, tak si ho připravte. Já ještě mám poslední téma. Z čerty nejsou žerty. Moje zamilovaná pohádka, věřím, že... Nejen vaše. Nejen... vím, Petře, vím. No. Nevím, proč se tak strašně povedla. A nevím, proč se tak nedaří pohádky teď. Z čerty nejsou žerty točil režisér Bočan, který se mnou dělal z filmových režisérů asi nejvíc věcí. Všechny hlášky, které tam jsou moje. Ty nebyly ve scénáři. Ne. Teď mě to bohužel chodí v takových fórech, kde jsem v té uniformě a za mnou je ten zbouraný kerčský most na ten Krym. A já mám u huby takhle bublinu, asi větříček, co? No. Jak je ta scéna? Představte si, jak je ta scéna, kdy opilý kaprál se snaží otevřít ty dvířka toho barokního vozu tomu svému panovníkovi, tak vy je utrhnete, ty dvířka. Já jsem je vylomil tomu drožkáři. To nebylo tu svou drožku dotočení
A já jsem se zoufalým výkřikem běžel po téhle scéně ke kameramanovi, jestli to měl ve větším záběru. Tam je totiž jenom ruka, kousek dvířek a je vidět, že ta ruka padá dolů. Ale kdyby to bylo celý, jak vystupuje nalitej chlap, opře se o ty, a teď ty těžký dvířka celý vypadly ven, že jo, rozbily se. A mít to ve velkém záběru i ze zemí s kolama a tenhle vůle, jak leze a tak. No, bylo by to nám. Bohužel, jakže známým jsem to řekl, teď bylo mým dvířka. Ještě neřekli stop a ten drožkář už plakal na to. Ježišmarja, já jim to půjčím, to je oprava za tisíce. No, byl nešťastný, já jsem se mu omlouval, no a říkal jsem rád o žralýho, který je něžnej, to je těžký. O hospodě mluvit nebudu, tam jsme přemlouvali pana režiséra, ať to netočí, byli jsme hloupí. Všichni jsme říkali, kdo se na to bude koukat? Na hospodu, ty chlapi, co do ní chodí? Ty to tam mají z první ruky, ty to znají, nemají čemu smát. Žena, že by si sedla, chlap šel do hospody, jak já se podívám, co tam dělá. Můžu vám říct, že se z toho stal kultovní seriál, já nevím, jestli tím vychovávají dospívající mládež, protože každý rok, jak přijdou prázdně, jak se objeví hospoda a je komický, že dohrajou někde divadlo a přijdou lidi pro podpisy a stojí tam prostě táta se synkem, s malým, který řekne, hele, to je pana Ružní, Macháš Vestová. Ty natočil Macháš Vestová. Že já ho znám z hospody. Tak jo. No, přátelé, toho času už máme málo, ale tak jeden dotaz, jeden, dva si myslím, že bychom zvládli. Chcete se někdo na něco zeptat? Jak se vám hraje na Zlatém jezeře? Jaký mám názor? Jak se vám hraje na Zlatém jezeře? Já na něm nehraju. Já v něm nikdy nehrám. Ano, hraje se to v naší agentuře Barlekinu, ale já v tom nehrál. Ale nejlíp to hrál. Vy jste si spletla pana Nárožního s panem Frejem? Nejlíp to hrál Fonda. Nejlíp to hrál Fonda, ano. Teda jako dát na besedě s panem Nárožním. Pardon? Vy jste to prý hrál ve Filharmonii, tohleto představení. To Zlatý jezero? Ne, to hraje pan Frej. Nikdy jste v tom nehrál? No vůbec. No tak jestli jste v tom viděla pana Nárožního? Ne, opravdu. Změňte drogu, kterou užívá. Tak dlouho. Tak dlouho člověk nemůže být opilej, že by zapomněl, že v tom hrál. Že jo? To ne, opravdu ne. A to je důležitý. Pane Nárožný, byl jste dobrý v představení, ve kterém jste vůbec nehrál. No jasně. Tak přijměte gratulaci. Prosím vás, zeptám se takhle. Má tu někdo dotaz na pana Nárožného? Ano. S tou Květou Fialovou. Ano, vy jste chtěl říct něco, nějakou historku s Květou Fialovou, spojenou s Hradcem na začátku. Květou Fialovou. Dobrýho pamatováka máte. S náma hraje Jirka Ptáčník. Ano. A Jirkovi Ptáčníkovi umřela maminka. Květa Fialová, manželka režiséra Pavla Háši, to věděla. Přátelé, ještě někdo něco? Čas se naplnil. Čas se naplnil, ano. Ano. Party is over. Party is over, tímhletím to zakončíme. Dobře. Pece, děkuju vám moc krát, že jste přijel. Bylo mi ctí. Dámy a pánové, Petr Nárožný. No jo, tak jo.